United Cutlery Stingray, to je velice známý design nože. Vyrábí ho několik firem v různých povrchových úpravách, a zejména z různých ocelí a v různých tloušťkách. Paradoxem je, že někteří ho nazývají potapičským nožem, někteří ho nazývají vrhacím nožem. A ten potapičský, což je tenhle případ, tak je většinou tlustší a vhodnější k házení než ten vrhací, co máme třeba taky v nabídce mezi vrhacíma nožema od nějakého no-name výrobce. Tímhle by se házel docela pěkně, má slušnou tloušťku a k tomu odpovídající hmotnost. Ještě ten vrhací je lehoučkej a pokud ho velice šikovně a prudce neurhodíte za špici, tak není šance ho zabodnout. Jednoduchý integrální nůž, respektive dýka. Těm potapickým nožům jsou vždycky specifický pouzdra na nohu. Je to i v tomhle případě.